neberou to jako úplně samozřejmý. Dokonce vím, že jako berou to skutečně tak, že David najde houby, dáme trochu veselým. Jako úplně prostě jakoby prodloužená trošku rodina a jako stoprocentně to respektujou. Jako jsem v rodině ojedinělá, tak všichni na to koukají zvláštně, ale mám pocit, že to prostě obdivuju, nebo určitě to uznávají, co dělám, což z čeho mám teda velkou radost. Spolužáci, protože já vlastně studuju sociální práci a studuju to dálkově, to znamená, že většina mých spolužáků je zaměstnaná v oboru. Ale docela mě překvapilo, že i tyhle lidi, kteří vlastně dělají sociální práci, tak když jsme se bavili o těchto dobrovolnických projektech, tak oni taky to nějak tak úplně nechápou. Říkají, že tady je problém v tom, že prostě ty lidi ty peníze nemají a že jako musí vydělávat a prostě není tady prostor pro tu dobrovolnickou práci. A že, jako, že třeba oni rádi by se věnovali dobrovolnické práci, kdyby si vydělali tolik, aby prostě se jí věnovat mohli. To je taková odměna pro mě, když jdu domů s dobrým pocitem, že jsme měli hezký 4 hodiny. Prostě mě to vždycky překvapí, že se to vydaří takhle. Opravdu, že to je člověk, kterýho jsem viděla poprvé. A že to i s takovýmhle člověkem, s kterým se ho nevyberete přirozeně, tak vlastně to funguje, ten vztah. Tak z toho jsem vždycky hrozně měla překvapená, že když ona jeví zájem o mě, nebo tak mám pocit, že se jí to taky líbilo, nebo jakýkoliv kladný odezvy, tak mě vždycky překvapí. Právě, že se mi na tom líbí, na té práci, že to je hrozně oboustranný, že vždycky, že to prostě na první pohled vypadá, že já jsem ten, který pomáhá tomu člověku nebo tomu klientovi. Ale právě se na tom hrozně líbí, že prostě každý ten, nebo zatím jsem měla jeden ten vztah, ale že pomáhá hrozně i mně. Vypadají krásně, to jsou srdcovky. Nejde na kolá. Tohle myslím je hezčí. Jednu mrkev. Já myslím, že já cítím, že mě nějakým způsobem mají rádi, což je strašně důležitý. A mě tak prostě berou jako celého člověka. A tak jako samozřejmě jsou pak takový jako přemýšlím něco jako hodně konkrétního. Tak třeba jsem se naučila, že existují zažehlovací záplaty, tak jsem to doteďka nevěděla. Nebo jak se dělají opravdu domácí knedlíky. Což jsem taky nikdy nedělala, přiznám. Ale to je jenom takový jako v podstatě ten povrch, ale hlavně je to takový, že prostě jako, že si myslím, že člověk může dokázat, že s lidma, který byli ještě před chvílí úplně cizí, takže může navázat bezvadný vztahy. Jo, není zatím vůbec nic, ale to je právě ono. Taky úplně obyčejný. Tak přínos vlastně byl v tom, že člověk vybuduje nějaký ten vztah, který pro mě v těch 15 letech byl doopravdy hodně stěžejný, byl hodně důležitý. Dneska máme taky dobrý vztah, ale už je to o něčem trošku jiném, protože tím, že mám rodinu, jsem starší. A předtím to bylo hodně, že jsem se chodila vybrečet na. Dneska, když na to vzpomínám, tak si říkám zlatá Jana, zlatá její trpělivost, protože to bylo hodně, podle mě pro ní hodně náročné, protože to jsme museli všechno nám musela říkat, co jak dělat, každou, když se proměnu tím pitnost, kolik se čeho kam má dát a právě protože jsme to nezvládali, jsme, neuměli jsme vařit, co jsme se tam teda naštěstí naučili pro budoucnost, to bylo dobrý.
zisky z téhle práce. Hlavně asi ten dobrý pocit, že jo? Ten dobrý pocit z toho, že něco člověk dělá, co může někomu jinému pomoct. To je asi hodně velký zisk, protože a samozřejmě i ten dobrý pocit, že jsem dobrá, že to dělám, že jo? Protože to tam je taky, ale to je, a samozřejmě další zisky jako setkání se spoustou zajímavých lidí, nejenom s tím klientem, ale i třeba v tom projektu. To, co spojuje ty dobrovolníky, který já znám, teda, tak jsou to mladí lidi a mají aspoň nějaký čas, který jsou ochotní někomu nebo něčemu věnovat. Druhou věcí je, teda, že za to nepožadují žádný nejenom peníze, ale vůbec nějaký výhody. Jsou to lidi, kteří jsou schopní nebo ochotní udělat něco vlastně zadarmo a udělat to jenom pro třeba svoje uspokojení. Ještě by to neměl být typ jako uzavřený, měl by být spíš komunikativnější, protože většinou ty klienti mají ten problém navazovat ty kontakty a vztahy. Úplná příšera. Život je pohoda. Ne, obecná představa, že ty dobrovolníci jsou vlastně nějaký lidi, kteří jako nemají co dělat a už mají tolik peněz, že prostě už jako se nudějí, jo, a že jsou to takový různý nebo lidi různý zkrachovalý existence, který si na tom léčí nějaký svoje komplexy.